Čau lidi, já jsem Ray a tady budu hrát Let's Play ze hry Clash Royale a jdem na to. Dáme si pár útoků a to bude asi konec. Už jdu proti devítce, jsem osmička, takže to je trošku blbý, no. Ale dám mu palce nahoru. Vidím tam masketýrku. Zkusím tam dát peku. A on to zepnu. No, to je jedno. Tak já tam hodím vobra. Za to pak asi hodím masketýru, jestli tam něco nehodí. Pak tam asi hodím vičku nebo bombra. A tak bombra. Jo, jenom včera jsem dostal loga, což je legendárka, takže to jako jsem byl hodně rád. Takže je dobrý třeba na Barbary, ty si skoro zničím. Před to hodím teda bobra. Připravím si masketýrku. A on tam hodil ty krásy, tak to zamrzí. Miniony, tam hodím teda asi arrows. Masketýrku zničí Taura. A tam na Barbary radši ne. Co tam hodíš? Mi dává docela dobrý damage, to je docela blbý. A nemám nic proti tomu. Ty kráso. Ach jo. To asi prohraju. Zničte to. Ach jo. Tak to vyhrál. Tak jak vidíte, v téhle hře moc dobrý nejsem, ale... Tak si dáme ještě jeden útok. Palce nahoru. Přeju mu hodně štěstí. Co bych tam na to hodil? Počkáme, co tam hodí on. A ten obr je pomalej. Jo. Loga hodím. Ah, Eros. Ty krásu, ten je dobrý. Tak mám po táře. Jsem docela vysoko, takže to je těžký, no. Ach jo. Barbary na obra. To jsem prohrál. Ach jo. Tak
Nejsi ráno aspoň. Ne, to je hajzl. Tak to. Svině. Tak jsem prohrál. Tak to bude asi pro dnešek všechno. Lajkujte, sdílejte a čau.